Policie navrhla obžalovat bývalého poslance Dominika Feriho ze 3 případů znásilnění. Kriminalisté tak ukončili vyšetřování případu, který začali prověřovat poté, kdy Feriho několik žen v květnu loňského roku v médiích obvinilo ze znásilnění. Jedna z autorek článku, ve kterých obvinění zazněla, novinářka a dokumentaristka Apolena Rychlíková, přijala pozvání DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Mění se pro vás teď tím návrhem na obžalobu ze strany policie v případu Dominika Feriho něco konkrétního? To je taková otázka, na kterou se z pozice novinářky velmi těžce odpovídá, protože ta naše práce obecně, novinářská práce obecně spočívá v tom, že člověk osvětluje nějaké problémy, vlastně vytahuje na světlo. A o tom my jsme se v té kauze pokusili. A ten zbytek, to znamená prověřování, už bylo na policii, na kriminalistech a na státním zastupitelství. A já myslím, že z té naší pozice nezbývalo, než věřit, že oni tu svoji práci udělají dobře a že ji dovedou do nějakého konce. Ale ten stav té věci je tedy teď takový, že podle policie by měla být podána obžaloba, rozhodne o tom státní zástupce, ale pořád jsme ještě i daleko toho, jestli ta obžaloba podána bude nebo ne, a pochopitelně o vině či nevině musí rozhodnout soud, případně soud. Ano, je to přesně tak. Tento proces trestní je nějak jasně daný a nezbývá ho, než ho respektovat. Takže momentálně se čeká na to, jestli státní zastupitelství přijme ten návrh policie, jestli bude Dominik Feri obžalován, a pokud bude, tak opravdu, jak říkáte, se vše přesune k soudu, kde bude to dokazování případné pokračovat. Od zveřejnění té reportáže na webu Alarmu a deníku N, kterou jste napsala společně s Jakubem Zelenkou, uplynul rok a půl. Přichází ten návrh na obžalobu podle vás teď dostatečně rychle? To jsou takové věci, které já přesně neumím posoudit, protože já si myslím, že ten případ vyžadoval opravdu velmi detailní práci, také jak je samozřejmě o něm známo, tak byl přesunut. Původně se vše projednávalo na státním zastupitelství na Praze 1, posléze se ten případ posunul na státní zastupitelství na Praze 3 a předpokládám, že takovéto prověřování prostě zabere nějaký čas. Úplně chápu, že pro některé lidi třeba, kteří jsou nezúčastnění, ale asi i pro některé zúčastněné v té kauze, to může vypadat jako velmi dlouhá doba, ale jak jsem už říkala předtím, nezbývá než věřit ve fungující právní stát a v to, že ty orgány postupovaly nejlépe, jak mohly a nejodpovědněji, jak mohly. Po vydání těch článků na vás společně s Jakubem Zelenkou chtěl původně Dominik Feri podat žalobu za zveřejnění lživých informací. Došlo na to nakonec? Pokud je mi známo, tak k tomuto kroku se bývalý poslanec pan Dominik Feri nakonec neodhodlal. Nic takového podáno nebylo. Tak možná to ještě přijde, ale už to asi ani nepředpokládám. Vy jste dnes k tomu návrhu policie na obžalobu na sociální sítě napsala toto. Mrzí mě a vždy bude, kolik očerňování, spekulací, útoků a lží se na ženy v této kauze sneslo. I to, kolik na mě s Jakubem. Přála bych si, aby prostředí u nás bylo citlivější. Pomohlo by to všem. Jaké konkrétní reakce v tomto máte na mysli? Já si troufám říct, že tato kauza byla možná něčím, co se dá nazvat jako počátek mýtu v České republice. Od té doby jsme byli svědky a z mnoha dalších případů, které se netýkaly třeba otázek sexualizovaného násilí jenom, ale také i otázek nějakého zneužívání moci, zneužívání postavení. A já myslím, že v době, kdy tato kauza Dominika Feriho byla zveřejněna, tak jsme ještě jako společnost neměli úplně osvojené ty nástroje, jakým způsobem o takto citlivých a závažných problémech mluvit.